rád červené počela, za ním oranžový dres, za koráčený kalotý, to bude určitě Tomčo Michal. 66. Matěj Kalupný. Na třetí pletu, snaží se tam něco vymyslet. Nádherně se probojoval teďka má dvojku, čili první flek, Aleš Hanzl, Matěj Chalupný za dva, Michal Korčoří. No a nakonec na pole je posunutá jízda.